Luďku, máme za sebou vítězné utkání s Bohemians Praha, výhra 2-0, udržel si opět čisté konto. Mohl by si nám ve stručnosti zhodnotit dnešní utkání z tvého pohledu? Tak myslím si, že jsme měli dobrý vstup do zápasu. 25-30 minut jsme kontrolovali hru, měli jsme tam i šance. Neproměnili jsme, a pak trošku Bohemka si myslím, že převzala iniciativu. My jsme měli zbyteční ztráty, nemohli jsme udržet balon. Jsme se malinko dostávali trošku pod tlak. Ale pak se to byl poločas naštěstí, jako dohráli jsme to bez gólu a druhý poločas nám strašně pomohl ten první gól, kdy jsme pak už kontrolovali hru a Bohemka vlastně měla jednu šanci za stavu 0-0. Mohl bys nám označit svůj nejsložitější zákrok v dnešním utkání, který to byl? Tak asi když postupoval sám a trošku jsem to líznul na tyčku. A musím se zeptat také na jednu věc, ty máš za sebou několik přípravných utkání v pardubickém dresu, ale ještě se neinkasoval, takže jak dlouho ti to vydrží a dej ti kluci gól aspoň na tréninku? Jo, na tréninku góly dostávám, tak doufám, že mi to vydrží dlouho, ale já si myslím, že mě moc soupeři neprověřili zatím, takže jestli dva zákroky jsem měl za ty tři zápasy. Dobře, my přesto přejeme, ať ti to dlouho vydrží a děkujeme za rozhovor. No,